Takhle si máme. Děkuji. Já bych rád využil této přednášky na téma architektura a klimatická změna, abych konečně někde veřejně jaksi řekl takové důležité myšlenky, které k tomu se mi zdá jako veřejný prostoru stále moc jako nepadají. To všechno, co jsme tady doteď slyšeli, to byly jako skvělé jako ukázky toho, v jakých různých rámcích se o tom problému přemýšlí. Mezitím teda klimatická změna pokračuje, víme, že stavebnictví na ní má podíl zhruba 40% emisí skleníkových plynů, kde 28% tvoří provozní náklady budov, zhruba 11% asi ještě vyšší tvoří zabudovaná energie spojená s výrobou těch materiálů a zabudováním do budov. Neexistuje ale žádný, nebo takhle ještě, existují různé jako dílčí, existují různá dílčí řešení, různé návrhy, ale jak si celkově stavební architektonická obec jak si se k tomu staví zatím tak různě, jak si vyhýbali. Jde o to, že ten problém je samozřejmě hrozně komplexní, ale je potřeba od někud začít. Jsem se zeptal sám zamotat. Dobře, když to úplně zjednoduším. Víme, že se musíme dostat do nějakého roku, to číslo se bude zmenšovat, na nějaký prostě uhlíkový nový rozpočet. Víme, že máme nějaký omezený budget emisí, který vyčerpáme, a pak jsme to překročili, ale nemáme žádné strategie a konkrétní plány, ani na úrovni jako státu, ani na úrovni obcí, velkých měst, jak toho dosáhnout. Až na některé jiné, jako třeba Berlín, který přišel v lednu tohoto roku už s plánem, že do roku 2050 bude uhlíkově neutrální. A vzhledem k tomu, že to prohlásili Němci, tak bych důvěřoval tomu, že skutečně mají promyšlený plán, jak toho dosáhnout. Nicméně to je vyloženě jaksi ojedinělý případ, nebo Finsko, které prohlásilo, že do roku 2025 bude prostě Finsko uhlíkově neutrální. Ale skutečně všechny ty věci, které tady zazněly, tak jsou jakoby takovým vždycky jako dílčím pohledem na tu věc a určitě energetické úspory v budovách jsou klíčový faktor. Určitě prostě zelená města, která se budou adaptovat na klimatickou změnu, jsou klíčový faktor. Ale jak tahle města budou uhlíkově neutrální? Já si myslím, že strašně důležitý je se o tom začít bavit v těch souvislostech a především možná úplně jako změnit paradigma toho, jak se na ten problém nahlíží. A proto jsem možná tady zazněl dneska i příspěvek od Marie, jak se vlastně jakoby diskutovat i to téma jako postantropocénu, když přestaneme užívat naši planetu čistě jako zdroj, jako věc na jedno použití a budeme se skutečně bavit o nějakých propojených ekologických celcích, tak musíme změnit i to paradigma, kde v tom konceptu stojí člověk. A já doufám, že teď se nám jako podaří konečně tuhletu debatu rozproudit i v Čechách mezi českými architekty, že se bude víc reflektovat to světové dění, kde už tenhle debata jako probíhá. A samozřejmě bere se spousta různých jakoby pohledů na tu věc, ale myslím si, že je potřeba skutečně se dostat nějakým jako nezavádějícím nástrojům. Ještě jednu věc, bych tady rád zmínil, existují třeba různé certifikační systémy, které jako certifikují ekologii těch budov, které jsou různě jako bodově parametricky nastavené, ale taky úplně jako nereflektují jako realitu v tom smyslu, že nedávají odpověď, kdy se dosáhne nějaké uhlíkové neutrality, nebo jak se přiblížíme k nějakým konkrétním číslům.
a existuje life cycle assessment, což je nástroj pro počítání tohoto uhlíku, který by v tom asi měl hrát velmi důležitou roli, do kterého by mělo být zahrnuto skutečně všechno, to znamená jak to vystavěné, tak provozní náklady. A tyto nástroje jsou různě, se vyvíjí další jejich modifikace, ale také jsem příliš jaksi odborně kluzích nediskutují základních vstupních parametrů, co by to mělo být další z těch důležitých kroků. To je, myslím, tak do diskuze na začátek. Jestli můžu začít navázat na ten life cycle. Jedna věc je vstupní parametry, druhá věc je, že samozřejmě je to asi možná teďka to nejlepší, co máme na nějaké vyhodnocování, a nevyhodnocuje to jenom teda to CO2, ono to vyhodnocuje mnohem víc věcí, ale vlastně moje zkušenost, když jsme právě na tu stěnu dělali vlastně SEA analýzu, tak jsem se dost naučila, jak to funguje a jak to běží. A vlastně life cycle analýza je super, ale ona někde začne, ona vždycky někde musíme začít ten model prostě stavět a nikdy nezačneme od nuly, protože ani jako nevíme jako velký třesk nebo co, jako kde by jsme začali. A dál tam zase počítáme s budoucností, že právě na ty dřevěné stěně jsme počítali, že se to zrecykluje, jestli se to spálí, přemění na energii, podobné věci. A tam se samozřejmě dávají data, které jsou dneska běžné pro Evropskou unii, což ani neznamená Českou republiku, ale to je jedna věc, ale druhá věc je, že my počítáme něco, že za 100 let něco spálíme nebo za 20 let něco spálíme a používáme na to parametry dneška, což je svým způsobem je to možná asi to nejlepší, co můžem, ale není to nějak extra přesná odpověď. No. Zároveň taky by bylo dobré jako říct, že všechny tyhle ty úvahy o uhlíkové neutralitě se ve stavebnictví pohybují jenom jako v teoretické rovině. Samozřejmě, vždycky, prostě, když mě to postavíte, tak do toho musíte zabudovat nějaký uhlík. Teoreticky ta bilance je vždycky jako negativní, ale jsou takové teorie, že by se to přesně mohlo i obrátit a budovy by se staly skutečně uložištěm uhlíku, kdyby jsme zásadním způsobem proměnili jako množství organického stavebního materiálu, který se do budoucna zapracovává. Tak já ještě takhle to nechám v tom panelu. No, jenom velice stručně. Jo, zajímavé, jak nás téma Life Cycle Assessment propojuje. Když jsem měl ještě čas, tak jsem počítal dva poměrně velké domy. S ohledem nejenom na uhlík, existují nástroje LEGEP, BAULOP, EcoQuantum, jo? Nevím, jestli jste s tím někdy někdo pracoval, ale počet jednoho domu je obrovsky náročný. Jo? Jako to je měsíc jenom zadávání vstupů do takového nějakého modelu. Vůbec na stěnu to už bylo náročné. No, vůbec na to nestačí projektová dokumentace. Musíte prostě znát i toho uživatele. A ty závěry byly takové, že jsem si na tom uvědomil, že dnešní budovy se strašně moc posouvají z té svázané, nebo do té svázané energie, z té energie pro užívání. Prostě když máme nějakých 100%, tak ty budovy jsou čím dál tím komplexnější, složitější, je tam víc technologie, to znamená, že ta svázaná energie je výrazně větší, nebo ten podíl neustále roste s ohledem na tu energii spotřebovanou během užívání té stavby. V tom případě budov, které jsem počítal já někdy v roce 2007, tak ten poměr byl někde 25-27% ku 75-73%. Ale to nebyly zdaleka nějaké nízkoenergetické domy, to byla prostě průměrná zástavba. Ale troufám si říct, že u dnešních pasivních domů je klidně možné, že už ta svázaná energie překročí podílem tu energii, kterou máme na to užívání. A já jsem si pořád říkal,
proč ta Evropská unie pořád řeší jenom tu energii užívání a tu svázanou příliš mnoho neřeší. A byl jsem z toho takový smutný, že mě tam prostě chyběla ta významná část té spotřeby energie v tom rozhodovacím procesu, ale uvědomil jsem si, že když všechny podniky, které produkují nějakým způsobem stavební výrobky, produkty, jsou to ty největší výrobky, které doposud děláme, tak budou energeticky úsporné, tak zároveň tím i sníží tu uhlíkovou stopu nebo energetickou náročnost výroby té stavby. Takže tam vidím jakýsi pozitivum v tom, že pokud budeme spořit energii ve všech procesech, ve všech fázích, tak to povede i k velmi úspornému celku. A tam, kde je energie, tam je CO2, tam jsou náklady, je to všechno. Mně to přijde právě ten problém, protože se tyhle ty modely počítají s tím, jako, že po nás přijde potopa, jako nepočítáme dopředu. Protože když se to počítá, teďka vlastně ty fabriky, jak přesně říkáte, produkují pořád ty produkty. Takže to není tak, že vlastně my počítáme pořád jenom provoz budov a zapomínáme a řekneme, že použijeme materiály jenom na to postavení, tudíž se to vyrovná, ale není to pravda, protože ta fabrika paralelně s tím časem, kdy se staví, paralelně jede. Vlastně rozdělovat tohle, to by mělo případ v momentě, což já si třeba myslím, že tady vlastně v našich lokalitách, to zní strašně pod architekty, ale my máme budov dost, my je musíme adaptovat místo toho, aby jsme stavili nový, a potom by mělo přijít jako smysl počítat věci jenom na provoz a ne na výstavbu. Tak tohle to si myslím, že opravdu je, jako na rozdíl od Honzy Soukupa, já si trošku myslím, že Němci nevědí, co říkají, když říkají, že budou mít uhlíkovou neutralitu do roku 2050. Britové to mají ještě důkladnější, ty mají tu strategii ještě důkladnější, přijali to celé zákonem, ale myslím si, že tam bude platit, a nevím to, něco podobného, že jako je i prostě v těch energetických úsporách a tak, že vlastně vždycky o tu polovinu, že další polovina bude vyžadovat tolik nákladů a tolik energie, jako úspora na polovinu, a pak, jak ten profesor Schermhuber říká, musíme každých 10 let uspořit polovinu CO2 vlastně vyžadovat, takže budeme mít veliké problémy, takže nedivme se tady jako třeba studentům, kteří jako vidí, že tohleto jsme věděli před 30 lety a měli jsme to řešit před 30 lety, ale to se tady do toho spíš vás zvu na tu lednovou besedu a ptám se, která bude k klimatické změně, ještě na dotaz, jestli nějaký. Já bych měl na pana Věrta, já jsem navržený na stínového ministra životního prostředí za hnutí BOS, bezpečnost, odpovědnost, solidarita. Já bych neřešil nějakou uhlíkovou stopu, já bych řešil přehřívání měst. Jo? Města se přehřívají. Proč nejsou zatížení v Daňově parkoviště u supermarketu, u veřejných budov? Na těchto těch plochách by mohly být zakrytý parkoviště a nad tím třeba skleník na hydroponní pěstování zeleniny, květin nebo něčeho jiného. No? Města se přehřívají a tím, že se přehřívají, tak se potřebuje energie na klimatizaci těch budov, které jsou právě kolem dokola. Ty zase spotřebovávají energii. Jo? A ten vzduch, ten teplej foukají samozřejmě do toho prostředí. To je uzavřený kolotoč, z kterého není úniku. Tak na tohle, kromě toho, že jsme tady viděli od pana Musila krásný příklad, že jak to teda ozelenit, což je právě určitě na ty parkoviště, tak myslím si, že těch projektů, kdy teda ty parkoviště, zrovna tyhle ty se právě zastíní a využijí si to krásné místo, kam dát ty soláry, místo na ty pole, jo, případně teda vlastně další možnost získávání energie, takže... No. Tak začal bych asi tím, že pokud by mělo jít nějaký návrh
v oblasti daňových předpisů, tak to není dotaz na mě, ale na ministerstvo financí. Pokud teda jde o to, co s tím dělat třeba i jinak teda než těma daňovými předpisama, no tak já si myslím, že architekt nebo projektant, který tyhle stavby projektuje, tak o tom taky měl nějak přemýšlet, co projektuje, když už dělá teda parkoviště pro 200 aut, tak proč tam třeba nejsou mezi stromy, že jo, aby aspoň až ty stromy rostou. Tak jsou i, vím, že třeba Praha si plánovala zpracovat studii nebo výzkum na to, který stromy vlastně používat teďka jako v těch tepelných ostrovech s ohledem na to, že budou teda vystaveny úplně jiným podmínkám než před lety. Tak a vzhledem k tomu, že i ty parkoviště se stavějí a často tam ty stromy jsou a nechcípou, tak opřed, jako jest nějaký zátorem. Jediný strom je agát, ten to vydrží. Nevím, jestli jediný, já myslím, že jsem... To je víc, ale jako víc je, jo. Tak, já si taky myslím, že jich je víc. Tohle to tady bylo, vlastně, když byl týden pro klima, tak tady pan Ander o to povídal tady na Středeckém ostrově dost i právě, co se snaží prvně, co se snaží v Praze. Zeptám se tam, Jana, ještě mám dotaz? No já jenom, že vím, že existuje nějaká strategie adaptace na změnu klimatu, kterou vypracovali památkáři. A to je docela i neuvěřitelné, že oni vlastně jsou ochotní třeba dělat zelený střechy na památkách, pokud to teda samozřejmě nějak jako to, jestli o tom něco víte, no. Tak to asi bude muset za ten měsíc, kdy ty tady nebudeš teda. Tak když budeme mít pana vrchního inspektora, pan Mátek, tak se zkusí na tohle to zeptat, jestli to... Přiznám se, že o té akci památkářů nevím, nicméně nebyl tady zmiňovaný jeden dost významný dokument, a to je Národní energeticko-klimatický plán, který tuším, ke konci minulého roku Česká republika měla představit v Bruselu, pak k tomu byly nějaká jednání. Je to poměrně obsáhlý dokument, který řeší souvislost klimatu a souvislost energetické spotřeby v České republice. To by měl být nějaký zastřešující dokument. Dobrý den, pane Andřej Dušek, prosím vás, já jsem se chtěl zeptat asi hlavně pana Karáska, právě když se řeší jakoby, energetické aspekty právě u historického stavebního fondu. Jo. Vy jste zmínil ty výpočty jako které se používají v souvislosti s pasivními budovami a tak. Dále tady padl tenhle life cycle assessment, jako zase jiný koncept. A vlastně já se na to chci zeptat vůbec na energetická hlediska historických budov 19. století a starší, dejme tomu třeba. A protože tak nějak jako intuitivně, prostě takové ty momenty, které tam třeba z vlastní zkušenosti člověk zná, co se týče akumulace, kdy novodobá stavba už se dávno přehrála, ale stavba z té ta prostě 120 let stará budova ještě to příjemné klima drží. Nebo prostě budova, která má provětrávaný, nezateplený krov, jo, a tak dál. Tyhle ty jako starší způsoby stavění. Jak vlastně, nebo takhle, já mám obavu, že vlastně aplikací nějakých jako úzce vymezených kritérií se jako potom se zateplují prostě ty věci, pokud dochází tam prostě i k nějakým nežádoucím těm, když jsou to třeba kamenné stavby nebo tak, jako kondenzacím a tak, ale spíš vůbec jak tyhle ty jejich kvality, jestli existuje nějaké posouzení, takhle,
Asi tak. Jestli jsou opravdu tak, tak nevýhodně, jako ne, neefektivní, jak by třeba tenhle ten jako se nějak jako vymezený výpočet ukazoval. Já bych tady zkusil nejprve takovou definici. No. A pro mě je památkově chráněný objekt takový, který jehož kulturní hodnota, památková hodnota, architektonická hodnota výrazně převyšuje nějaký potenciál úspor energie, který bychom mohli dosáhnout při aplikaci plného rozsahu opatření. Jsou to objekty nevhodné na nějakou komplexní renovaci. Nicméně neznamená to, že bychom se jimi z energetického hlediska neměli zabývat. Máme potenciál obrovský zpravidla ve zdrojích. To jsou objekty, kde víme, že bude vysoká spotřeba, tak ať je ta spotřeba pokrytá efektivně. Vynikající projekt byl Národní divadlo vytápěné tepelnými čerpadly Rudolfínem. Je tam taky projekt dnes Energy Performance Contracting. Takže rozhodně se nedomnívám, že bychom je měli omotat nějakým polystyrenem. Ale tím, že my víme, že oni tu spotřebu velkou mají, tyto objekty, tak bychom tuto spotřebu mohli, nebo snažíme se jí pokrýt nějakým způsobem ohleduplným životnímu prostředí. Jo, takže to je část té odpovědi. Na druhé straně řešíme věci typu, že historické objekty nějakým způsobem po stránce vnitřního prostředí fungovaly, měly netěsná okna, to větrání tak tam nějakým způsobem fungovalo samovolně, nicméně měly tam i různé větrací šachty a podobně, to znamená, že tam prostě fungovala fyzika jiným způsobem než na moderních budovách, tak si musíme velmi dávat pozor, abychom buď vymysleli nějaký jiný způsob fungování té fyziky, anebo abychom alespoň tuto stávající fyziku neničili. To znamená příklad výměna dřevěných oken za velmi, velmi, velmi těsná nějaká jiná okna. Nebo zaslepení nějakých okamžiků, které v té budově byly. Takže to jsou takové klasické případy. A když už tohle tedy uděláme, tak musíme řešit moderní technologie. Já navážu na dotaz Martina Károva, architekta. Já totiž se potýkám ve stavebnictví teď profesie s tím, že je to hrozně komplikované. Jak se teď staví? Že se staví jako hrozně komplikovaně. Když se podívám a vlastně mám pocit, že by se tomu problému, o kterém se tady bavíme, jako pomohlo někdy se vymyslel, jak se zase dá stavět jako jednoduše. To bylo skvělé. Myslím, že mi třeba řekne, jestli je nějaká jako vize, nebo já si myslím, že třeba tohle je skvělý téma na výzkum vědecký jako na stavě ve stavebnictví. Tady nevím, vím, že probíhá třeba výzkum na recyklaci betonu, což je jako samo o sobě taky docela skvělý. Ale jeden blbý rodinný domek vlastně hrozně komplikovan postavit a já jako architekt víceméně nejsem schopná vyrobit prováděcí projekt na ani rodinný dům, protože se prostě nemám šanci vůbec vyznat v nových materiálech, technologiích, požadavcích, normách. A to znamená s jistým výzkumem na meziinteriérový prostory, že místo x vrstev izolace dáš neklimatizovaný prostory, které fungují jako klimatická vrstva. Jako jasný, ale to je vyvinutý v těch tradičních architekturách a funguje to mnohem líp než současný voizolovaný domy. Ne, určitě to máš jako pravdu, ale prostě ten problém je ještě mnohem komplexnější, než jenom třeba, netýká se třeba jenom fasády, jo. Je to prostě přesně,
oni si postaví se barák, který se volepí polystyrenem, o kterém vůbec nevíme, jak bude reagovat za x let, pak se udělají super těsný okna, takže se ještě k tomu podvídějí jako elektrikou poháněný ventilátorky, nebo se ty okna jako provrtávají nějak jakoby dodatečně, teď to začne plesnit. Je to jako, já mám pocit, že ten problém je v tomhle, že neumíme postavit jednoduše barák, který by fungoval. No, my jsme tuhle debatu velmi podobnou vedli s panem architektem Fitbigrem. U něhož máme, řekněme, doma v baráku umístěné naše modely a postupně ho tak vždycky jednou za dva měsíce přesvědčuju a posouváme se v debatě dál. Ale já si myslím, že to je spojené s tím, že ten svět je dnes výrazně složitější. Je tam daleko větší specializace. Před 100 lety, před 150 lety jsme spotřebovali možná 5 druhů materiálu, možná teď přeháním tak 10. Dnes máme jenom v tom školicím centru 20 různých druhů tepelné izolace. Ale nemáme zatím univerzální materiál, který by fungoval, který by jsme vytiskli na 3D tiskárně a udělali bychom z něj všechny konstrukce. Zároveň by byl těsný, netěsný, lehký, únosný. Takovýhle geniální materiál nemáme. No. Tak já už teda teďka řeknu pár slov, jak si se svým důvodně povádí. Dobře, technicky. Jo. Tatu reparaci přeloženou, kde? Bude to na webu, kde bude ten záznam, tak tam bude, jmenuje se to si deklarace 2020.cz, že jo? Ano, ale to je sloučení s tou druhou deklarací, to bude teda finálně potom tak. Na architektu společný přece. Tak je to ještě náš, dáme to k tomu záznamu z té besedy. Já, když jsem ještě dělal vlastně to původní selektování IT, tak jako někdy v těch 80. letech pak se vznikaly čím dál tím složitější programovací jazyky, ale ty počítače byly čím dál tím složitější a pak se došlo k tomu, že se začaly dělat počítače, které měly zkrátku RISC, není to RISC, jako, ale je to Reduced Instruction Set Computer. Mně se přišlo na to, že vlastně, když úplně zase ty příkazy vymlátíme z nich většinu, takže ty počítače jsou rychlejší a že se s nimi dělá jednodušší. Takže možná, že tohle to je taková inspirace. Pro mě to bylo celá tahle ta beseda hrozně zajímavá. Myslím si, že jako to máme ještě pak ty jednoduché domy, že jo, které postavíme, ty servery a podobně a fungují teda pár. Takže já bych rád tohle to zakončil. Protože těch 7 hodin, kdy tady končíme, já myslím, že to bylo hodně zajímavé, že si z toho dále co odnést a já poděkuju moc všem panelistům a i těm, co tady vydrželi všem. Zvu na tu konfrontační besedu o novele stavebního zákona, kde to myslím bude trošku zajímavé. Tady beseda nebyla konfrontační, jako. No a to bude 3. prosince a 7. ledna bude klimatická změna, tak tam se můžeme dozvědět ty opravdu, jak to je s tou klimatickou změnou, co se vyskoumalo, co se dohodlo mezi tím už nějak v Chile, protože v Chile vlezí vždycky na metro a tím se tam nemůže dělat konference. Protože se tam zbouřili lidi a bohužel je to, co prostě s tím, s tou klimatickou změnou je, že tady bublá jaksi to sociální napětí, a tam blbou změnou lístku v tom Chile vznikly prostě takový spory, že ani v prosinci nejsou schopni uspořádat mezivládní konferenci. Protože konference bude v Madridu, ale v tom lednu budeme vidět ty výsledky, budeme vidět trošku, co státy další slíbily a jestli tady přežijeme nebo ne. Tak já vám děkuju, přeju pěkný večer a nashledanou.